70. a 80. léta 20. století bývají u nás většinou spojována s nejhorším úpadkem architektury, diktovaným ústředním výborem z hůry. Bytové výstavbě dominovaly bezduché panely, ale i své pomocí tehdy lidé stavěli. V letech 1974 až 76 vzniká tak na úpatí Křížového vrchu kobercovou zástavbou 12 přízemních atriových domů podle typového projektu, přepracovaného Ladislavem Kryštofem. Stavba ze Siporexových tvárnic nabízí tu v skrytu 170 metrů komfortu, včetně příslušenství 5pokojového bytu. Zkusil to z dálky. Brigádnický a každý dům má své intimní atrium. Teď zbývá doručit poslední zásilku. Čeká nás muzeum. Budem tam za chvilku. Cestou k muzeu mineme krásné bytové domy pro státní zaměstnance, dokončené v roce 1933, a budovu České menšinové školy. I v nich je režným cihlovým písmem podepsán již navždycky náš nový českotřebovský známý, architekt Vojtěch Vanický. Reprezentační novorenesanční budova muzea, projektovaná Francem Habiterem, vznikla v letech 1904 až 6 velkorysým darem moravsko-třebovského rodáka a úspěšného newyorského obchodníka Ludvíka Vincence Holzmeistera. Štědrý, avšak přísný donátor nejen osobně rozhodl, jak má být budova členěna, jak mají vyhlížet expozice, ale věnoval i asijskou a egyptskou sbírku, dnes druhou největší v republice. Holzmeister támhle přichází. Zeptám se ho hned, kde najdu posledního adresáta Hereret. Hereret ist zu Hause. Já jsem však steklý až kot brání. Zakázal jsem v zakladací listině v muzeu čeština, divadlo, hudba a tancování. Všecko je jinak. Vidím to nablízko. Málo sbírek, moc kulturní středisko. Opustme raději právem rozhněvaného mecenáše. Hle, zde se mé děti schovaly plaše. Ahoj, ahoj. A zde za tímto závěsem je zcela jiný svět. Krásná egyptská kněžka Hereret čeká na svou zpěšninu již 2000 let. Hereret. U všech rohatých krokodýlů, kde mám pořád brát sílu, čekat na svou bahenní masku z Nilu až na konec tohoto dílu. Ale čím pak to? Vždyť dneska jste nějak mimořádně hezká. To proto, že setkali se Třebové. Tož moravská. A česká.